Tyba, nějak to nejde. Ten tma. No. Tak to musíme nějak zbožnout. No, tak nějak do toho jední. Tyba, co mám dělat, vole? Www. Ale tohle je www, to je tam hotový, vole. No tak zmáčkni internet. Ale tohle je internet, vole, to je vyřešený, vole, vy na tom svazu jste opravdu jeli, ta vole. Jasně. Tyba, já jsem ještě ožralý, vole, já nevím, co dělám, vole. No. Takže se taky nedá zaparkovat, vole, u vás. Tak je tady těch cuplíků moc. Jirko? Jirko? Jiříku? Tyba, ten ještě akcept, vole. Ten neví o světě, no nic, ho nebudeme budit, a to pořešíme sami, vole. Tyba, to je strašně složitý, vole. Dělejte. Ale dělejte, vole, to je pro vás, vole, dělejte, vole. Vy děláte hovno, vole, to je dělejte pro vás. No. Ty krávo, co zmáčknu, vole. Enter. Můžu, no. Počkej, a jedním jebem to smázneš zase, bacha, na to, bacha. A to nesmázneš, vole. Tyba, tam musíme už odstartovat ty stránky, zase budou psát všichni, vole, že na to hrdáme, vole, no. Že je to cinklý. No tak na to. Mačku, vole. Hele, tyba, je to tam. Ty vole, ty jsi dneska motér, vole. Ty píčo, ale. Ty jsi to udělal. No ti jmen trém, počkej, nech to, vole. Tyba, to je dobrý, tak pojď ještě jednou jebnu, vole. No je to v piči, vole.